Centrální polos je podvodina. Myslíme si, že si máme počítat. Ano. Pojďte si to už no, vidíš to? Popadněte to, dejte to tam. Ten silomě, tak by to samozřejmě to nebude, by to úplně. Jo. Tak by to mělo skočit na 8. Ale 9, no ne, na 3. Pojďte moje, nejdám 4. Takový problém nebude, to máme na písní tyčku. No, tady to bude. 180, mám vrátit. Ještě mě, no. Že mi to video pošlete. Ty šoukalské jsou z trubiček. To mi málo hodilo. To jsou technické památky Prahy. Když máš možnost, tak chceš tu druhou. Stejně skončil, že jo, když se vás můžete tam ve všech. Děkuji. Tak jo. Děkuji moc. Moc vám děkujeme za návštěvu. Bylo to perfektní, jako...